vládní změny v DPH, návrh možných opatření získala Česká televize a ve Strakově akademii propukla panika. Ministři najednou začali vše popírat. I když ještě na konci března ministr financí Stanjura o materiálu mluvil jako o návrhu, který poslal koaličním lídrům, my jsme návrh, expertní návrh ministerstva financí jsme poslali všem vládním stranám a v nejbližších dnech nás čeká debata. Najednou žádný návrh, a už vůbec ne ministerský, neexistuje. Se jedná o analytické podklady a že to není návrh ani ministerstva financí, ani ministra financí. Ta argumentace tady je naprosto jasná, je naprosto politická, protože u všech těch položek je vždy argumentace, proč to udělat. Kdyby to byl analytický materiál, tak by tam byly i argumenty proti. Co tenhle kontroverzní materiál vlastně je, se pokusili i další ministři. Jak? Verze první. Byl to jen historický seznam návrhů. To, o čem se tady bavíme a o čem vznikla ta bouře ve sklenici vody, je seznam veškerých opatření, které kdy někdo přednesl. Verze druhá, je to materiál ministerstva financí. To, co se včera objevilo, je materiál ministerstva financí, jedna z nějakých verzí. A verze třetí, vlastně to vůbec není materiál ministerstva financí. Ty opatření ani nevymýšlelo ministerstvo financí. To nejsou opatření, která by vymýšlelo ministerstvo financí. Tady ty kroky a ta vyjádření, která si dost často protiřečí, že možná je tu spíš něco znělého už v samotném procesu přípravy toho zákona. Zvrácené státní finance by tak mělo sanovat citelné zdražení topení a vody. Tak to cílené zvýšení, které udělá mnoho špatného pro sociálně slabé a tomu státnímu rozpočtu to zase moc nepomůže.